vyhodila se poté, co došlo k sérii přepadávání krádeží na polici znásilní. Co dělal do té doby stát? Já jsem se obrátil písemně na starostu tohoto města, požádal jsem ho slušnou formou o schůzku, že bychom mu mohli nabídnout pomoc, že bychom se mohli o problému pobavit. Odpověď ticho. Ani slušnost ani napsat jednu větu, že prostě nemá zájem, protože se bojí, aby ho někdo neobvinil, že spolupracuje s těmi neonacisty. To je pouhá obava z toho, že ho média okamžitě takovýmto způsobem označí. Takže my jsme měli zájem tuto situaci řešit a také proto jsme nahlásili řádně tento mítink a pochod. Najednou vystala panika, přistálo jim to jako bez čistého nebe, propadli panice, že tady budou ti zlí neonacisté, co budou dělat, a okamžitě nás žádali, abychom ten mítink a pochod odvolali, že prý to povede ke zhoršení situace a podobně. A to já si přeci nemyslím. Řešením je jít do ulic a říct veřejně svoje názory, svoje myšlenky, protože mlčení ničeho nic nedosáhneme. Já chápu, že současný režim by si přál, aby lidé byli většinou doma, aby do ničeho moc nemluvili, aby raději sledovali Šehrezádu nebo něco jiného. Tomu naprosto rozumím. Ale to není řešení. Pokud chceme, aby se v této zemi něco změnilo, aby tady byl konečně nastolen pořádek, tak musíme jít do ulic a já jsem přesvědčen, že ten tlak ulice lze něčeho dosáhnout. Vždyť se podívejte, jak vypadala situace na Litvínovském sídlišti Jano. Jak to tam bylo do té doby, než se o to začala zajímat dělnická strana. Nic, nezájem ze strany vedení města, lidé tam byli bezradní, obraceli se na nás, když se obrátili na pana starostu Šťovíčka, který byl poté odvolán, aby změnil dres ODSáka, se stal najednou člen Věcí veřejných, najednou jako poslanec a podobně, měnil své názory také jako ponožky. Takže takovýmto způsobem starosta reagoval na stížnosti lidí, že nic nedělal, a nebo jim poradil, to je také velmi zajímavé, že se mohou odstěhovat někam jinam, když se jim tam nevím. Takže prodejte si byt 1+1 za 40 tisíc a kupte si asi maringotku, nebo co já nevím. A teprve po těch našich akcích došlo k tomu, že konečně se situace začala řešit, došlo k odvolání starosty, přišel starosta nový. A ten neměl vůbec žádný problém, byť to byl člen ODS, pan Volák, se mnou komunikovat, zavolat mi příkladný meeting, a také jsme několikrát spolu ty problémy, které se tam děly, řešili. A došlo k posunu, samozřejmě. Takže já jsem přesvědčen, že je možné dosáhnout změny i tady, že se upře konečně pozornost, že se začne něco dělat. Protože doposud se tady nedělalo nic a my přece se nebudeme pasovat do role jakýchsi obcí, kteří si nechají všechno líbit. My přece nebudeme někde zalezit. Odpor!